Už jsme tady, Hvězdná směně s tobou pokračuje Eva Farná a taky Jaroslav Těšínský našimi hosty a budeme se bavit o českém Slavíkovi. Pardon. Nic, pohodě. Ne, nic se neděje. Eva krade. Koutkem v oka. Nepozor, Eva krade, to je úhel pohledu. Eva si bere, co je jí vlastní. Tak, ano, jo, co jí jednou co možná nedostanu. Co jí jednou možná. Otázka na Evu. Jak se interpret připravuje na Zlatého Slavíka? Třeba tak, že vydá vánoční písničku? Je to třeba venku? Třeba tak. Určitě, ale myslím si, že no se speciálně připravovat prostě, když dostanete možnost jako tam vlastně zahrát, je to to, co vás baví a čím se prezentujete. A dneska už moc pořadu není, kde můžete zahrát naživo v televizi. Hodně předtím ještě byly, že všechny ty pořady a prodávání cen a tyhle ty věci a vlastně v podstatě zůstává Slaví, kde můžete prezentovat svoji hudbu naživo, tak to je vždycky fajn, myslím si, možnost mít zahrát svoje písničky. A proto je snídaně s novou, tady se dá hrát naživo. Mimochodem, loni na Slavíkovi ty jsi vlastně stavila 10 let kariéry a to, co jsi předvedla, to byl metal, to bylo skvělý, perfektní vystoupení, klobouk dolů, fakt super, takhle to dá dohromady, skvělá scéna, skvělá zpěvačka, dohromady, geniální. Evo, zazpomínáte na vaše první vystoupení na českém Slavíkovi, jaký to pro vás bylo, jestli to byly nervy? Pamatuju si to z jednoho prostě, nebo z více důvodů, ale teďka zrovna, dneska mám premiéru v dokumentu o 10 letech a jezdíme s ním po České republice, to můj dokument Neznámá známá. A jezdíme po kinech a když jsme to stříhali v té střižně, tak tam je strašně moc času věnováno ten můj první úspěch vlastně, což bylo přebírání objevu roku na Slavících. Takže tam asi 5 minut koukáte na to, jak jsem byla nervózní a popisuju ty pocity, protože přeci jenom ve 12 jste jako úplné dítě. Já mám teďka sestru v tom věku a vidím, ty bys teďka měla děkovat někde naživo v televizi, takže... To je mazec, co? Jako to si vzpomínám, že byl jeden z největších stresů asi, který jsem v životě měl. Ještě v rychlosti máme teda Evu Farnou, musíme to využít. Dneska startuje tvůj dokument. Kdy, kde, jak ho můžeme vidět, budeš tam? Budu na každé projekci, máme 7 měst po České republice, 7 po Polsku a startujeme v Ostravě, pak jdeme Pardubice, Plzeň, Liberec a na každé té projekci budu a budeme se o tom filmu bavit a tak je to 10 let prostě celovečerní film u mých 10 letech a je to pro mě strašná radost, protože já jsem si vždycky to přála, vždycky jsem sledovala ty dokumenty u zahraničních věcí, říkala jsem si, to bych chtěla, takže je to něco, na co teď jsem nejvíc pyšná asi. Mimochodem stříhal to Kazma, tak to asi bude dobrý. Děkujeme, že jste vstali, děkujeme, že jste tady a držíme palce. Děkujeme moc. Dobré ráno.